Streamu. Dnešní stream bude z mapy. Dnešní stream bude z mapy Eurofarms. Ano, už točíme. Z dnešní mapy Eurofarms. A dneska jsem tady opět s robotikem. Dneska jsme tady ve dvou. Možná se určitě si stáhněte módy, mapu a připojte se kdokoliv, kdo bude chtít a je na PlayStationu. A každá ruka se tu prostě, ať si tady každá ruka připojí, který budou sledovat dneska stream, tak všechny, kteří hrajou na PlayStationu, tak vás poprosím, přijďte na YouTube, teda ne na YouTube, ale na... Stáhněte si mody. Ano, přesně. Tak, dneska to nebude nic tak zajímavého. Na práci dneska budeme normálně balíkovat. Já si vezmu asi toho Forsrita, nebo... Nebo, ne lidi. To já vám dneska lidi chci ukázat nový traktor, který nám tady přibyl. Ale ten si vezme robotik, já mám svýho. Ale... Nejdeme hnojit, jdeme balíkovat ty. No. Ano. Nekameruje tě to a neptej se na to, jsme na streamu, ty. Eurofarms, ty. To je ono. No, neptej se. Do obchodu, tam máme ty nový balíkovače. Jinak dneska lidi, kdokoliv, kdo se připojí, tak budeme rádi, protože máme v plánu dělat dneska siláže. Ale pokud se nikdo ještě nepřipojí, tak prostě siláže dneska nebudu. No nic, rozeberu si tady balíkovač, jeden můj, jo, pak ještě tady robotik má svůj. A asi můžeme jíst.
není potřeba. Už jsem jim ho ukazoval, ale... Nechcem zase tady... To, co jsou lidi včera ještě na streamu, nebo... Mám si neukazovat. Včera jsme ještě používali balíkovače ze hry a dneska už tady máme namoudovaný. Takže... Já myslím, že jsme... No, každý den je jakože nový mod, no, jeden, dva. Dneska byly dva vlastně, no. Z toho jeden jsme dali pryč, protože jsem nemohl. No, takže vlastně tři přibyly. Z toho jeden odečteme, protože jeden jsme museli dát pryč, protože se nám pak sem nemohl připojit jeden náš hráč. Ano. Ten z toho jsme přikecávali, aby dneska taky přišel, abyste ho viděli. Ale neprišel, možná přijde někdy zase ke konci streamu, tak přišel včera, někdy v 10 hodin nebo v kolik pomalu přišel, v 9, něco, takže jestli přijde zase tak dlouho, tak to jako... Dneska to bude takovej, dneska je to nudnější, protože jsme tady bohužel jenom my dva lidi. Bohužel. Jinak tamhle už za náma jede Zetor 160-45 Turbo. Novej. Tady jsme koupili asi nějakých 30-40 minut zpátky vlastně. No. A to bajkování, no, to bude ještě hodně dlouhý. Lidi ještě kouknu, jestli někdo náhodou není online, kdo by třeba se chtěl připojit, protože je to možný. Tak ne, no. Tak ne, no. Balíkujeme tohle pole a asi si pustíme do těch siláží. Co myslíš ty, robotiku? Kdyby jsme zapnuli zaměstnance a ty bys jezdil s tou Tatrou, já bych jezdil s tímhle tím Zetorem. Haló, robotik. No, ještě aby nám robotik přišel na mikrofon a... Ne. Robotik, halo. Robotik, halo. Tak robotik nás neslyší, lidi.
Vím. Robotik, halo. Dobře lidi, no, tak teda zase už začíná být, jak já říkám, stream, ale... Jestliže je seklej roboty, tak to jsme. Prečo sa neviem, proč s náma robotik nekomunikuje? Robotik, haló? Tak je hlúkej. Asi je robotik hlúkej. Kde jsi byl? No, halo. A kdo za tebe jezdil? A kdy jsi jezdil? Dobře, jak už je robotik zpátky, už s náma bude komunikovat. Co? Prečo? Tak brzo? Tak. No ale teď jsme spustili před 13 minutami na stream. Co mi bude zbývat? No co mám dělat jiného? No ne. Ne, nestalo se opatrně. Ne. Dobré lidi, no tak jak robotik nás opustí dřív, tak počítejte s tím, protože robotik už je unavený, náš hlavní robotní, takže už na nás opustí dřív než za hodinku, takže pak bychom něco jiného lidi vymysleli, no. Když tak bych... Co? Mm-mm.
Sám mi to nepůjde, to bude. Nevím, asi hej. A ty chceš jako spát, tak můžu. Nevadí, já to teda. Co? A ví všechno dělat? Ve farmingu? No může chvilku balíkovat, no bez toho. Dobré. Tak lidi, balíkujeme. Robotik ten tam stojí. Vykládá teda. Vykládá a jde dál. Nejlepší lidi bylo, když jsme orali. Jsme vám mohli natočit. Bylo dobrý. To riskování je takový nudnější.
Nevím, jestli ten stream nějak nebudu protahovat, protože dneska je hodně byla nudná robota, takže máme zase 2 minuty, takže dáme 45 čtvrtě hodiny, si myslím, že bylo to bude stačit. Nebo to dobalíkujeme celý to naše pole. Něco co sbíráme, to co nás sbíráme, teď už tak jsme rozbírali někdy za kamerou a tak. Je. Mluvám, mám tady známku. Počkejte teď jenom chvilku, teďkom si na chvilku vypnu. Tak lidi, už jsem zpátky. Musím ještě něco slovo. No, ne udělat, ale něco říct. Takže dneska těch 45 minut maximálka lidi. Takže jsem ještě nevečeřil, takže se chci pak ještě navečeřet. No včera byl si myslím, že až dost dlouhý stream, dneska to je spíš jenom takový stream pro upozornění, že v neděli nebude stream, protože v neděli budeme hrát jenom dopoledne, tak už nebudu hrát a v pondělí taky nebude stream, nebo možná v pondělí, no v pondělí nevím ještě, ale to ještě nevím, protože nechci v pondělí, už nechci dělat večer stream, protože prostě, že je to bělý pak, to je poslední svátek, takže pak už začnu to vymyslet. No. Ano. Nic, jenom, že nebude tak dlouhý stream, že bude mít jenom 45 minut. Protože si myslím, že to je zbytečný ho nějak dlouho protahovat. Co? A. A lidi. Chci vám říct, že když tak robotik ještě pak půjde na pole 16 a bude tam balíkovat ještě chvilku bez mě a já půjdu balíkovat seno. Máme ještě seno, takže robotik by šel. Robotik by šel na slámu a já bych. Robotik teraz oddychuje, ale
Musel si to... A musel si to povedať na streamu? Počujete. No co je? Boha. Ale ještě než si dáš do sluchátko, tak ti chcem povedať. Do balíku ještě tady, já zajedu pro stroj, který to sbírá, tu slámu. Tak tady balíku i dál beze mě, ano. Já jdu do obchodu. No ne, pak jdu sbírat tu slámu a odvážet ji na farmu. Ty budeš balíkovat. No to teda vadí. Ne, kecám, nevadí. Máme ty slámy, ještě na poli 16, já i my máme ty slámy. Vůbec, vůbec. Ale ne, že vynecháš jako všechno, jo? Tak jedeme teda s tímhle svým sběrákem na pole. Jdeme sbírat balíky kulatý. A robotik tam bude mezi tím ty balíky balíkovat. Nebo tu slámu balíkovat. Já tam jedu se strojem, který ty balíky zesbírá a odvezem, budeme odvážet docela daleko, takže se ještě s tímhle zetorem dneska docela dost projedeme. Ne. Takže lidi, už se blížíme k tomu poli 9, máme 32 minut, říkal jsem, že 45 minut, tam budu mít stream, že se chcem ještě navečeřet a
trošku ste sa na něco pak kouknout a možná ještě tady pak chvilku budu hrát za kamerou, tady ještě něco doděláme. Se ještě domluvím, když tak s robotikem. Hlavně chci dobalíkovat to pole. Dovozit balíky dovozíme, i když tak zítra. To vám nemusíme natáčet. Protože my ještě pak připravujeme jedno pole na... zase tí soli, protože chceme zasadit soli. Já nemůžu, protože já tady natáčím s tím. Tak lidi, koupím tady přístřešek. Tak lidi, pozbírali jsme některé ty balíky, odvezeme je teď tady pod tu střížku, kde je vyložíme a pak zase můžeme odjet zpátky na pole. Natáčíme na YouTube. Až já... prosím tě, nezajímej se o to. Tak, lidi. Tak, vyložili jsme balíčky a jedeme pro další balíky. Ty hraješ sám? Nehraju, Petře, u VCZSK Blbec 123. Nehraju sám.
Nehraju sám, tady píše Hingo. Jak se Hingo připojí, ne? Ano, přidej se k nám. Tak lidi, protáhneme stream. Zapínám, konečně můžu mluvit. Robotiku, budeme dělat siláže. Ten Hingo, jak s náma včera hrál, tak se může připojit. A může i mluvit. Takže budou siláže. Ano, točíme, na YouTube točíme, točíme. No ano. Lidi, takže, ne, my nic nebudeme vypínat. Lidi, teďkom ještě chvilku budeme balíkovat. A za chvilku se pustíme do siláží, který jsem vám chtěl ukázat, na který se strašně těším. Budeme všichni tři jezdit na silážích. A i robotik se těší, protože... Přesně tak. Takže Petr to neumím ani přečíst. Ursus. No a ty nevidíš, že jsou tady ještě další řádky, které musíš dobalíkovat? No hej, já odvážím ty balíky. Co bys víc chtěl? Ne? Ty budeš balíkovat. No protáhneme to, protože Hingo se připojí. Tak Petře, připoj se Hingo. Přijď na to. Neříkej mu takhle. Ingo, přijď, ne? My na tebe čekáme. Nějak ti to trvá. Počkej, já se kouknu, jestli je online vůbec. Jo, je online, teďkom zrovna je online. Super, tak se Ingo si stáhni ty mody, co ti budou chybět, protože jsme přidali nějaký nový mody. A pojď s náma hrát. Už se na tebe těšíme, že, robotiku? Jakou klícku zase? Ježiši Maria! Ježiši, ty jsi... to bylo? Co je Hingo? Co pak ti Hingo něco chybí? A neříkej mu takhle, kolikrát ti to mám říkat. Proč zase módy? No, je to kvůli tomu, že my jsme se rozhodli trošku, nemáme balíkovač, nemáme hnojič, rozhazovač mrvy a nemáme prostě ještě pár věcí, tak jsme si řekli, tak to neinstalujeme. No, všichni tři ještě myslí taky na Haki Adama. To není Ursus, ale Zetor, ano, představil jsem ho. Juj. No, když jsem s ním jezdil, takže jsem ho nesnažil. Tak co, Ingo, chybí ti teda, kolik ti chybí modu, ať víme. Ať ti když tak můžeme poradit. Balíkovač najdeš u balíkovačů, rozhazovač mrvy najdeš u rozhazovače mrvy. A co to tam ještě jsme přidali? A to je asi všechno, že? No. Ale konečně se Hingo může připojit. Koně.
Konečně nás někdo přišel zachránit, no. Bůh se nad náma slitoval. Tak uvidíme, jestli se Ingo připojí. Takže musíme počkat, než se připojí, než se instaluje mody. www.modings.cz. Cože? Takže zase tady budeme jenom my dva s Hingem, jo? Co? Mami, mami. Mami. No, takže lidi, doufejme, že se k nám Hingo připojí. Hingo se připojuje, takže odkládej ten a jdeme dělat si láze. Jdeme na siláže, lidi, takže se můžete těšit na siláže. A kdokoliv, kdo přijde, budeme se na všechny těšit, kdokoliv může přijít. A ty kam to zase odvážíš ty? A Jezere Zábřeh streamuje. Hingo? No čau, jdeme dělat siláže, takže vem si nějaký traktor a jdeme si lážovat. Uj. My jsme se tak na tebe těšili, že jsme normálně nemohli dospat. Já se zaplácím za nesmysly. Dospat. A ty si bereš toho Zetora Krystala, že jo? No to je Zetor Krystal, ty dežment. A... Kamo, co chceš za vlečku? Koupíme tu... Já koupím dvě vlečky, ano? Takový dobrý. Ano, ty jsi... No jo. Ty už jsi mě předpovídal, že? Ano, co je zase? No, teď to ti stačí na ty siláže. A ty, Hingo, my s Hingem pojedeme do obchodu pro vlečky. No nemusíš, my máme jenom dvě, ale můžeš nám přivést jednu tu řezačku. To by si byl hodnej, no. To by si byl, co jsem to řekl za slovo, nevím. Tak, hoši, máme už tady připravený vlečky.
Proč ne? A co pak, že z Hingo na nás netěšil? No, co je Leo Crazy? Ty nechceš hrát s náma, ne? Jsi říkal, že Leo Crazy s náma nechce hrát? Tak nechce, no. A hned, kámo, hned je ten stream lepší s tebou. Hned jako už mám náladu něco dělat. Hned už mám náladu prostě odstát a jít něco dělat. A ne, jak to bylo předtím, že no, dobré, no, tak to. Tak resetni si traktor, vystup a resetni si traktor. Jako... Hingo, teda Leo Crazy tady píše, hi! Tak jako... Fakt? Ale a chceš Leo Crazy, tak se připoj, nebudeme s tebou mít problém. Můžeš jezdit s tou řezačkou, jak jsme říkali. S tím, že já bych jí chvilku ukázal, takže tak, a pak bys si s ní jezdil ty. Že já chci jezdit dneska se Zeterem. Co? A... Jdem hrát s tebou. Yes, kamarádi, máme nového. Přivítejte dalšího člověka a je to Leo Crazy, Haki Adam. Haki Adam. Jako můžeš. A propaguj mě, jo, protože mi nějak spadly ty odběratele, je jich tam 13 najednou. A bylo jich tam včera 20. Kámo, tak si říkám, co se to děje, Jo, to já taky nebudu. To já taky nebudu od zítřejšího odpoledne doma až do pondělí. Ale v pondělí já budu moc hrát, ale jsem v řezačce. Ano, Leo Crazy je v řezačce, ano, hoši. Takže máme to vyřešený. Já jezdím se Zetorem. Jo, tak ty dovez tu řezačku. Leo Crazy si... Měl jsi si vzít toho Ursuse, nebo toho Zetora 160-45. Tu turbo. Jo, dobré, v pohodě. Kokonut? Co to znamená, Adame, kokonut? Ale ještě nejseš na streamu, počkej, tak je, teda ještě nejseš na mapě, tak já ti pošlu pozvánku. Ať víš, že tě mám, protože jsem můj bratr, nežil, tak ať víš, jako. Ty jsi mohl to, ne, ty jsi mohl, no, ty víš co. No, já to taky dělám, já jsem taky línej jezdit. No, ty máš toho krystala, kterýho jsi chtěl. Já ti ho restartuju, kde seš? Kurňa, kde seš? Já tě nevidím na mapě. Jo, tady seš. Jo, tady. Vystup, musíš z něho vystoupit, jinak to nepůjde. Jo. Tak, a máš ho resetovaný v obchodě. Nebo? Jo, a Haki Adam už se připojuje taky na server, jo, tak. Vlečku a i ty, no ty víš co, ty vidle, ty... Ano, to jak jsem měl vepředu, já jsem to taky resetoval, takže to tam má všechno. Haki Adam se připojuje, no jen tak jako, že jo, víš jak. Protože ty tak budeš jezdit v silážní a mě budeš to tam jako rovnat. Pup, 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 pup.
jsem normálně, jsem přišel od celý Velikonoce, jsem dostal jednu věc od tety a já jsem celou, po celou věc přišel. Jaký činky, Pedro? Haki Adam! Haki Adam se má asi nevraví. Dobře, tak Haki Adam asi nás nemá rád. Oh no! Já si ještě umyju jenom traktor, jo? Než si sem tak jako jen tak spavnu jako umývač na traktor. Ale jo, Crazy nás to asi nemá rád, no, protože s náma nechce mluvit. Si umyju mýho zetulka 160-45, protože jo, víš, ať si ním nejezdím po městě zabláceným, že jo, tak jako. No, já mám jako, já mám myčku, já jsem si ho postavil, já jsem si postavil myčku na pole, víš, abych jako nemusel nikam daleko jezdit. A nazdar, kamarád! Tak, vem si tu řezačku a ty, robotiku, vystup si řezačky, Haki Adam si ji převezme, on ní dneska bude jezdit. Ona si, Ingo, teda, Haki Adam, vem si tu řezačku tvoji slavnou, kterou si chtěl, tak nutně si potřeboval. V životu. Enderman v Minecraftu. Z jedné strany na druhý. Na pole 8, pojď. No jo, vem to zkratkou. Jako první se plním já, jo, protože já vám potřebuju ukázat. Vlastně vy víte, kam se to vozí. Normálně do bioplinky. Nikam daleko to nevozíme, do bioplinky jenom. Nevím kam, takže... Ty nevíš, kde je bioplinka, teď už si to s náma jednou vozil, když jsi tady s náma byl, jenom že s moderní technikou. S tou moderní technikou, tam to budem vozit. No, do toho samého místa. Kámo, ať se nezasekni na to lejíc. S těma lagama. Haki Adame, proč stojíš? No ale stojíš. No teď jedeš. A před chvíli jsi ještě nejel. Jako první se plním já, jo? Až pak pojede robotik a až pak pojede ten. A nebo ne robotiku, ty běž jako první. Ty běž jako první. Ano, ty jedeš jako poslední, přesně tak. Takže tak lidi, vidíte, že teda dneska nás čeká kukuřice a ta kukuřice bude docela zajímavá. A bude docela zajímavá. Ale, jako, no, je, no, dejme, no, dejme tomu, že, jako, že je stará, jo? Jako, ona je taky namodovaná a ona mě se strašně líbí a má velkou kapacitu, tak jsem říkal, ale budeme dělat, že je stará, jo? Tak počkej, já taky rozjedu pak jednu kariéru a stále, že mě bude v modu a bude přijet na postavu. Ježišmarja. A budete pak taky se nebo až, prostě, abyste si užili, jaký to stahování. Já to vím, prosím tě, mě to nemusí říkat, já jsem si to taky stahoval. Už, A kde seš prosím tě ty? Jo, ty seš tady, Hingo. Nebo Ursík, budeme ti říkat Ursík. Urfik, Urfik. Robotiku, měl by si nějak jet, ne? Jinak ty v týta třetí logo tě Haki Adam nebude mít rád, jako. On tam kvůli tobě každou minutu staví, chudák. A kolik máš procent robotiku?
Bo budeme mu říkat Roby. Roby. Co je, robotiku? Co děláš, robotiku? WTF? Já se bojím vystoupit z toho zetru. Tak já pojedu místo ní. Ne, on je, no pojď. Stojí tady. Jen tak prostě. Uj, počkej, já se nastavím ten bomba. Jo, a hlídej mi toho mýho Zetora. Hlídej mi toho mýho Zetora, protože já nevím, co on udělá. No tak na, nastup si do toho roboty, Roby. My jezdíme tady, víš, Urfik. Urfik. Urfiku, hlavně tam nejezdí jim teďkom, jo? Pojď za mnou. Co ten Robi tam dělá? Dobrej, že se můžete vyměnit. Jestli chceš Hingo. On chce jít za tur... Ne, Robi, běž do toho. No tak se vystřídejte, a mě to je už úplně jedno. Ježíši Maria, tak vy jste taky experti. Že Hingo ví, kam se to vyváží, jo. Robotiku ty víš taky asi, že? Bioplyn, ne biomlin. Hej, ale musíš jako, nesmíš jet, musíš brzdit. Chápeš? Desítkou jede maximálku. Já už mám taky nastavený tempomat a připravený. Já jsem už ready na to, že... Je no, jako je to malý no, ale to... Nejedeme nikam, musíme na ně čekat. Nejezdí, nepředjížděj. Nepředjížděj, oni to pak do tebe budou sypat, než musíme naplnit tu Tatru pak. A vypni si ty světla. Vypni si ty světla. Je to svítí do kabiny a vyšokně to. Jako jo, no. Tak co, Aki, Adame, jsi spokojený, že sedíš v řezačce? Chtěl jsi to, tak... Kolik ti je? No tak to jsi o 3 roky starší než Hingo a já. Hingovi je taky 10, říkal. Já jdu na 11 tenhle rok. No já nevím, proč se ten robotik tak lepí. Já nevím, proč ten... No. A co děláš? Co děláš, robotiku? Robotikovi říkej Roby, tomu říkáme Roby.
Já aspoň nejsem jak demente. Dobré, tak... Jo, seš plnej, tak já ho vystřídám, ty nikam nejezdí robot. Nebo, no, já teďkom jedu a roboty pojedu jako poslední. A radši budeme. Ale tam, kde jsou značky 50, tak to ne, jo. To ne. Ne, že pojedeš 50, jenom stačí, když budeš blikat, když máš a tak dále. To bohatě stačí. A co říkáš, Žabky? Jo, jo, rozsvítím. No, to pořád robí, si je zapíná, vypíná. Nejsme na cestě. No ale k čemu mu budou na poli? Vysvětlíš mi, k čemu mu budou na poli? No ať... jo, tak ještě Haki Adam se taky bude opičit, jo? Jak jsme vozili minule s Vláďou do té bioplinky. Víš? A co děláš, Haki Adam? Aj, dobré. A Robiku, Robi, jeď dál ode mě, protože pak ti to sype do... Počkej chvilku, Haki, on mi tady musí Robi vysypat. To, co musím mu nasypat do toho, do toho, který je blíž. Říkám ti, Robi, máš jet aspoň 3 metry za mnou. Už, no, 10 aspoň. A ne takhle, že budeš předjíždět všechny. Mám 31%. No, všechno oráme, my jsme taky dneska orali. No, ano, my dva já, protože ty si říkáš, že nám pomůžeš a odešel si uprostřed toho. No. Ale nevadí, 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 v pohodě. A kde seš ty, Hingo? Už seš někde na cestě zpátky? Já jsem si radši dal tu větší mapu, abych na vás viděl, co děláte. Jo, dobře. No lidi, jo, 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 jo. A Robiku, prosím tě, víš, kde se sype siláš? Do silážní jámy, ne, že to budeš sypat nikdy. No. Já si tě radši půjdu ohlídat, ano, až to budeš sypat. Protože já prostě už minule mi taky tam najel úplně někam. Tak jako, no tak víš mi, že já nedělám kraviny na serveru. Robotik, prosím tě, ten jako, na to bys si musel dávat pozor, protože tomu řekneš, jdeme orat a ten si jde balíkovat. Už jsem to dneska s ním zažil. Že, robotiku? Robi. Umí někdo tu mapu naspaměť? No dobře, tak já budu jezdit bez mapy, abych to měl reálně.
Jenom vždycky, když bude vykládat Robby, tak si zapnu mapu velkou, protože to chci vědět, co ten tam bude dělat. A to rovnou se překliknu i do té bioplinky, abych na něj viděl. No. Mám 99%, jedu. Jako fakt? Ježiši! Jojí! Tak to zresetuj. A dojeď na benzínku. Jestli teda tady vůbec někde benzínka je, no. Jaj! Počkaj, stoj! Haki. No počkaj! Tady nikde není... Tady není benzínka! No. Ale chápe, že tady není žádná jako stanice na naplnění. Fakt? U obchodu je? Na naplnění? Nafty? Fakt? A kde? Jinko, prosím tě, běž si tam kouknout. Jsem v obchodu, koukám. Někde prej u obchodu. Já taky ne. Nic to taky nikde nevidím. Myslím, že koukni se i ty, Adame. Jestli to někde neuvidíš. A to by byla hodně špatná mapa, kdyby tady nebyla benzínka. Hej, tady není vzadu. Počkej. Do prčic. Kde je ta benzínka, blbá? No ale tak... Ale tak, hoši, kde je benzína, to jako... Nebo dá se tady koupit benzína? No já se podívám, počkej, se podívám. Počujete mě? Jo, jo. Počujeme tě. Ale teďkom neřeší jeho mapu, teďkom řešíme, kam mu jako... A za prvý to ještě nevíme, kdy bude, že jo? Kdy budeš mít mapu. To nevím, ale budu to mít na jedný dobrý mapě, kterou si stáhnu. A to nevím, budu si koukat po mapách. A už je, fakt... Kde? To není ale benzín. Kam se Hej, tak co když toho, počkej, co když toho mýho naložíme, odvezeme ho do shopu, nebo dej mýho, hej, Moudi, vešetli mýho do shopu, Ale já nevím, kde ho ani máš, jako, to je ten problém. Uj. Já ho mám na šestce, u šestky. Na šestce, jim, u šestky. Má robotiku, ty s ním vystup. Dobře, resetuju, no. A teďkom, teďkom tam ještě chvilku budeš mít naftu a zkus to tady někde zaparkovat a natankovat. A prosím tě, neříkej mi, že tohle je první mapa, kde není jako benzínka. Jako seriózně, hoši, co se to děje? Ale nula máš. Počkej, počkej, já to zkusím někdy. Kamo. Dobře, tak já jdu, uložíme to, ukončíme to a já sem přidám jeden mod na benzínku. Já mám jeden takový. To je, jako... No ale my potřebujeme najít na týhle z té mapy někde benzínku jako, tady není benzínka, jako. Já se vytněm. Počkej, hoši, vezmeme každý jeden pick-up, každý bude mít jeden pick-up a pojedeme se po celý mapy podívat. Ne, ukončíme to, uložíme a v různých máte...
To je jeden mod, prosím tě. To tě nezabije. No shit. Jako tady jako fakt nikde není jako benzínka. Cože, vy už jste ji našli? To nemůže. To nemůže. Hej, všichni uděláme party na PS. Moudy, ty založíš tu party. Ale počkej, hoši, ale jako pak neuslyší vás nikdo na streamu, že? Ale pořád bude stream běžet, jo? Jenom teďkom. Dobře lidi, já musím založit partu. Počkejte, já vás přidám do jedné party. Počkejte, jo? Já vás přidám do jedné party. No, já musím přidat ještě tam ty dva. Takže tebe a ještě Haki Adama. Tak. No, Hingo, a ještě Haki Adame. Tak co teda chcete s tou partou, no? Ano. Víte, co mě napadlo? Vykašleme se teďka, nechci, jenom vykašleme se na to, že teďka půjdeme všichni na modifikace, jestli se mi to teda nezaglizová. Ale nebudeme dělat to tak. Nebudeme hrát už znovu tu mapu. Vytvoříme mapu, na který uděláme jednu dobrou věc, na který si vezmeme všechny prachy, jakože třeba spadní farm a každý bude možný dělat cokoliv. Prostě to bude farma, kde budou dělat co největší blbosti. Budeme se třeba nakoupíme si milion techniky, starý, a budeme pak třeba jít po lesech. Takovou farmu bychom teďka zkoušeli. Čau, št, já natáčím na YouTube. Ano. Hoši, tak to si udělejte tu farmu sami, já ji založím, ale já ještě musím se jít na večeřet. Tak udělejte to, ale pak se vrátíme zpátky na tuhle tu farmu. No tak já než se na večeřím, tak vy můžete hrát a já pak přijdu a zepnu tu normální. A já taky nemám nekonečno místa na stahování nových modifikací a map. A já nemám místo na další mapu. Tak hoši, já se jdu na večeřet, ano? Ukončím stream a pak zase začneme natáčet. Tak čau.